vábím námořníky. Se ale znemožníš nas. Ne, já vábím námořníky jako siréna. Balení sirény je bezpečné. Na to, jak je tato socha komplikovaná a rozsáhlá, tak sběratelé neměli poníčeno a dá se říct, že se podařilo k zákazníkům dopravovat v bezpečí. Dělí se na samotnou základnu, pak 2 půlky té vody, kterou vidíte, vousy přídavné, neboli chapadla, headsculpt, výměnnou ruku a celkově ta základna je uložená v tom polystyrénu tak, že se nehýbe, takže nemusíte mít strach, že by vám siréna dorazila poškozená. Krabice velice atraktivní s logem frakce Bones, do které spadá siréna. Ze zadu můžete vidět ještě její vyobrazení reálné a samozřejmě logo celé série Court of the Dead. Váha celkového balení 11 kg a samotná váha sirény je větší, než původně uvádělo a uvádí Sideshow na svém webu. Původně bylo uvedeno 6,8 kg, ve výsledku ta siréna má 8,7 kg po převážení, takže poměrně těžký kus. I přesto sběratelům nepřišel rozbitý, nehlásili problémy, takže hodnotíme balení velice kladně. Tahle výborně zpracovaná socha si zaslouží velkou pozornost, už jenom proto, že designér a sculptor Mark Newman byl s touto sochou za firmu Sideshow nominovaný na ocenění Spektrum 22, které hodnotí novodobé fantastické umění. A i přesto, že ve výsledku za ten rok 2015 nevyhrála, tak je to velké ocenění, že se vůbec socha z oboru pop culture tohoto formátu dokázala do tohoto úzkého výběru dostat. Siréna podle pověstí vábila námořníky na svůj hlas k útesům, tak aby se loď potopila a ukořistila duše námořníků. Dokonce takto lovili ty sirény od 2 do 5, nemyslím hodin, ale 2 až 5 sirén, tak to vábilo ty námořníky. To jenom tak nějak k té soše. Je to napůl člověk a napůl mořská pana. Dříve to byl napůl člověk a napůl pták. Nyní je spíš vyobrazována v tomhletom spojení s tou mořskou panou. Což je vidět už i na té soše, když se na ní podíváte vlastně od té hladiny směrem dolů, tak má parádně napojené to tělo mořské pany. Můžete zde vidět i poranění, vznášející se vousy a v chapadlech drží 3 ulovené námořníky. Parádně zpracovaná base, na které najdete mnoho krásných detailů. Při bližším zkoumání celé té sochy máte pocit, že každou chvíli naleznete nějaký nový detail. Není divu, že ta siréna byla na to ocenění, které jsem dříve zmínil, nominována, jelikož to zpracování je skutku bez nějakých diskuzí dechberoucí a každý detail této sochy je zmáknutý opravdu parádně. Navíc i nad tou hladinou ta vrchní část sirény působí majestátně, má moc hezky udělaný headsculpt a i přesto, že nemá celkem logicky živé oči
a zdálo by se být jednodušší tento paint udělat, tak pořád i ty detaily, ty blány mezi prstama, samotné vlasy, zakrytí ňader nebo i ta průhledná voda, to všechno ladí a ta celková socha a dojem z ní je vskutku parádní. Za samotný paint a detail dáme také 100%. A pokud chcete vědět proč, hned vám to povím. I tady Sideshow nepochybilo a když začneme u samotné základny, kolem dokola skvělý metalický lak, který přechází plynule v matnou, šedivo-zelenou, takovou ponurou atmosféru, poranění do růžová. Vytváří to skvěle dojem toho podvodního prostředí, jakoby odřaz. Takže faktem je, že i tady ty tvůrci zachytili skvěle tu atmosféru té sochy a i při bližším zkoumání ten samotný nástřik, třeba u těch námořníků, je do sebe menšího detailu zmáknutý opravdu parádně. I ta samotná siréna, skvěle namalovaná nebo paintnutá, chcete-li, jak už jsem zmínil, i ty oči, rty, ten detail je v skutku parádní a nezbývá nám nic jiného, než opět ohodnotit 100% a smeknout klobouk. Tuto krásnou sochu jste mohli pořídit v preordru za $400. Přijde vám v skutku velice zajímavý kus, který bude zdobit vaši sbírku a my ho musíme doporučit. Jelikož ať už vezmete váhu sirény, která je naprosto dostačující a převyšuje tu, která byla původně ohlášena, tedy necelých 9 kg. Dále výšku, která je 60 cm. Ta základna i při potěžkání, nebo celá ta socha, opravdu něco váží. A celá ta siréna na vás působí dojmem, že to, co dostanete za ty investované peníze, tak je naplněno a budete 100% spokojeni. Takže i zde hodnotíme vysokou známkou. Investičně velice zajímavý artikl. Siréna, ač má limitaci 1750 kusů, tak už je vyprodaná. Můžete ji nalézt jenom na některých shopech nebo eBay a její cena se vyšplhala až na $1000. Takže pokud máte možnost, kupte, dokud to lze, protože u tohoto kousku se dá předpokládat, že se investičně velice zhodnotí. Jelikož, jak už jsme zmínili, ta socha se opravdu velice podařila a je parádní. Takže vám bude zdobit sbírky a vy se porozhlédněte, jestli ji můžete ještě stále koupit ve vašem oblíbeném shopu. Jestli jste s námi vydrželi až na závěr, tak vám za odměnu ještě sirénu obnažíme, abyste viděli i její skryté vnady. A pro dnešek se s vámi rozloučím. Téhle skvělé soše dáváme samozřejmě 100%
a budeme se na vás těšit při dalším review pořadu Statubase. Děkujeme za pozornost, přidejte si nás do sledování a zase někdy ahoj. I want to show you something from Sideshow Company. Ukážu ti prsnice. Pojď za mnou, ukážu ti kozy. Jestli ti je 9, tak mazej do té postele, ti říkám. Než že tady budeš na ty kozy koukat až do půlnoci. A jsou tam. Sirena je nehorázně drahá. Sirena je už teďkon drahá jako prase. Jestli jste ji doteďka nekoupili, tak už to ani nedělejte. Protože její cena je tak vysoko, že se z toho